Dopravní podnik města Hradce Králové má v testovacím provozu další elektrobus. Po ukončení testu v závěru měsíce března bude vozidlo zařazeno do plného provozu. My dnes provozujeme ty vozy 3, 9,5 metrů dlouhý, tento 11-metrový a 12-metrový elektromobus Škodovky. Ten poslední vůz z firmy SOR jsme vzali, protože měří těch 11 metrů, ta 9,5-metrová verze, ta má samozřejmě problémy z hlediska kapacity, z hlediska obsaditelnosti cestujícími, proto jsme vzali do zkušebního provozu i tento 11-metrový, který je se svou obsaditelností 82 pasažérů konkurenceschopný tomu klasickému 12-metrovému autobusu. V současnosti se již na linkách hradecké MHD můžete setkat se třemi elektrobusy. Jejich provoz je v mnoha ohledech šetrnější a také úspornější. Výhody jsou asi evidentní, jednak ten bus nemá žádné škodlivé emise, to znamená, nemáme výfuk a škodliviny z něj vycházející je výrazně tižší, protože nemá spalovací motor, ale je poháněn elektromotorem. A nezanedbatelný je i ten efekt ekonomický, kdy přímé provozní náklady, to znamená, budeme-li počítat jenom náklady na palivo, jsou výrazně nižší, než je to u naftového autobusu. Dopravní podnik města Hradce Králové zvyšuje cestujícím komfort i dalšími novinkami. Například nově zavedla internetové dobíjení městské karty. Tato služba byla spuštěna 1. března. A pasažerům přinese větší komfort při cestování městskou hromadnou dopravou. Mají možnost online dobíjení městské karty pomocí platebních karet nebo platebními tlačítky a nebo pomocí klasického bankovního příkazu. Bližší informace o internetovém dobíjení městské karty najdete na webových stránkách hradeckého dopravního podniku.